Dobrý den. Ahoj všichni. Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đến với Học tiếng Séc cùng Tamda và Magnus. Mình tên là Ngọc và hiện giờ mình đang làm giáo viên tại một trường tiểu học ở Les Bush và Ngọc cũng dạy tiếng Séc tại trung tâm Magnus ở Praha nữa. Trong bài học ngày hôm nay, chúng ta sẽ thực tập luôn. Ngọc sẽ nói hai tình huống tại tiệm móng tay Nechtový salon, Nechtový salon và hai tình huống tại tiệm cắt tóc Kadeřnictví, Kadeřnictví. Vậy bài học ngày hôm nay sẽ có 4 hội thoại. Cũng như trong các buổi học trước, các bạn có thể dừng video từng đoạn một để nói lại các câu hoặc viết xuống các cụm từ. Hội thoại đầu tiên. První rozhovor. Dobrý den. Nails u Aničky. Anička u telefonu. Dobrý den. Nails u Aničky. Anička u telefonu. Dobrý den. Máte ještě dnes volno? Dobrý den, máte ještě dnes volno? Omlouváme se, ale dnes máme obsazeno až do večera. Omlouváme se, ale dnes máme obsazeno až do večera. Ale zítra máme volno od 10 hodin ráno. Ale zítra máme volno od 10 hodin ráno. To je škoda. V 10 hodin ráno nemůžu. Můžete ve 2 hodiny odpoledne? To je škoda. V 10 hodin ráno nemůžu. Můžete ve 2 hodiny odpoledne? Ano, váš telefon a jméno, prosím. Ano, váš telefon a jméno. Prosím, můj telefon je 723-564-598. Jmenuji se Linda Poláková. Můj telefon je 723-564-598. Jmenuji se Linda Poláková. Dobře, máte to tu napsané. Ještě něco pro vás mohu udělat? Dobře, máte to tu napsané. Ještě něco pro vás mohu udělat? To je všechno. Děkuji. Naschledanou. To je všechno. Děkuji. Naschledanou. Mějte se krásně. Naschledanou. Mějte se krásně. Naschledanou. Hoj tvoj ty. Hi. Rozhovor číslo 2. Dobrý den, jak se máte? Dobrý den, jak se máte? Dobrý den, ujde to. A vy? Dobrý den, ujde to. A vy? Mám se dobře. Co byste si dneska přála? Mám se dobře. Co byste si dneska přála? Chtěla bych pedikúru. Chtěla bych pedikúru. Dobře, pojďte prosím se mnou. Dobře, pojďte prosím se mnou. Chtěla byste šelak nebo gelové nechty? Chtěla byste šelak nebo gelové nechty? A jaký tvar a barvu? A jaký tvar a barvu? Chtěla bych kulatý tvar a asi dneska Francii. Šelak. Chtěla bych kulatý tvar a asi dneska Francii. Šelak. Hoj tvoj tu ba. Rozhovor číslo 3. Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, potřebuju ostříhat. Máte volno? Dobrý den, potřebuju ostříhat. Máte volno? Máme volno za 10 minut. Teď nemůžu. Máme volno za 10 minut. Teď nemůžu. To nevadí. Počkám. To nevadí. Počkám. Dobře, sedněte si
sem, prosím. Dobře, sedněte si sem, prosím. Hội thoại thứ tư. Rozhovor číslo 4. Dobrý den, co pro vás mohu udělat? Dobrý den, co pro vás mohu udělat? Dobrý den, chtěla bych obarvit vlasy. Dobrý den, chtěla bych obarvit vlasy. Sedněte si, prosím, a vyberte si zde barvy. Sedněte si, prosím, a vyberte si zde barvy. Děkuji moc. Podívám se. Děkuji moc. Podívám se. Tak jakou barvu jste si vybrala? Tak jakou barvu jste si vybrala? Tuhle kaštanově hnědou. Tuhle kaštanově hnědou. Super, tak můžeme začít. Super, tak můžeme začít. Từ đó mà chơi. Và buổi học ngày hôm nay đã là buổi học cuối cùng về từ vựng tóc và móng tay. Ngọc mong rằng các bạn đã học được nhiều vốn từ mới. Và cuối cùng Ngọc xin chúc các bạn một cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc. Nhìn thấy sẽ krásně nha.